Pacient s mozkovou příhodou nebo jeho příbuzní zavolají záchrannou službu, která pacienta nezoveze někam, kde mu nemohou v této situaci pomoct, ale do jednoho z center, kterým jsme například my na Homolce, kde zjistíme, jestli se jedná o krvácení do mozku nebo o ucpání tepny přivádějící do mozku krev. V tom druhém případě můžeme sraženinu krve, která cévu ucpává, rozpustit do žíly podaným lékem a pokud to nebude stačit, můžeme se pokusit tu sraženinu dostat ven pomocí angiografie, to znamená, že je pacientovi vnitřní tepenou cestou do mozkové tepny vstrčen katetr, pomocí nějž se podaří tu ucpávající sraženinu vytáhnout ven. To pak pacientovi často okamžitě pomůže a je to metoda, která je zcela odlišná než to, co se používalo před 15 lety, to znamená, že se čekalo, jak mrtvice dopadne.